co vás vedlo k tomu, abyste inicioval petici na záchranu českého průmyslu? Vedlo mě k tomu to, že máme v České republice vážný problém s dotováním fotovoltaické elektřiny. Ten problém je třeba řešit. Já jsem velmi rád, že se sociální demokracie k tomu nakonec postavila čelem, přišla s nějakým řešením, ale myslím si, že vedle toho je zapotřebí přímá akce. Tak jsem použil družstvo Fontes Rerum, které funguje jako debatní platforma, a formulovali jsme petici, která je přijatelná jak pro zaměstnavatele, tedy Svaz průmyslu, tak i pro odboráře, protože tady to je věc, na kterou se shodnou jak zaměstnavatelé, tak zaměstnanci, tak ekonomové. A jediný, kdo je proti, jsou skupiny zvláštních zájmů, které chtějí z té solární elektřiny dobývat Trentu v příštích 20 letech.